Jak mi vysvětlíš tuto věc? Ty jeden klučino, což to našel u mě v kapse, řekni mi co? To byl list. Lizí kež, to nebyl list, to byl toaletní papír. Toaletní papírek. Můj toaletní papír už ho nikdy nespatřím. Ani v lednu, ani v prosince. V lednu? To vy mám doma bednu. Bednu nemáš, schoval jsi si do truhly v hradu. V hradu. Ty si děláš randu, že mám bradu. Já nemám hrad, já mám... Máš, já ho viděl na mapách. Na mapách, to jsi možná přečetl nějakou špatnou knihu. Já mám doma pouze 8 litrů lihu. A tebe zneškodním, pouhým. Mucht. Jen pokračuj a už se nedívej.